Teplo, zima. Já se z toho střídání teploty zblázním. Já mám rád stabilní teplotu. Při té funguju nejlíp. Zima. Vedro. Zima. Teplo, zima. Teplo, zima. Já se z toho střídání teploty zblázním. Já mám rád stabilní teplotu. Při té funguju nejlíp. Spalovací motory potřebují pro svůj optimální chod stálou teplotu. O tu se stará chladící systém, jehož srdcem je chladič, umístěný za přední maskou. Chlazení ovšem vyžaduje například i automatická převodovka nebo turbodmychadlo. To všechno klade na chlazení vozů stále vyšší nároky. Každý motor potřebuje jiný chladič, se kterým musí být dokonale sladěný. Jiný chladič má například Škoda Citigo, jiný Škoda Superb. Turbodýzely obecně potřebují výkonnější a tím pádem větší chladiče. Originální chladiče Škoda jsou vyvíjeny tak, aby vydržely extrémní tlaky a teploty, odolaly působení agresivního korozního prostředí a přestály náročné vibrace doprovázející jízdu po nekvalitním povrchu. Pokud nedojde k mechanickému poškození chladiče, například při nehodě, je jeho životnost shodná s životností celého vozu. Opravy prasklin pomocí nejrůznějších tmelů a letování se už dnes nevyplatí provádět a proto je nutné provést výměnu za nový kus. Chladící kapaliny mají životnost shodnou s životností celého vozu. U starších vozů by se měla kapalina preventivně měnit po 6 letech. Důležitou součástí chladicího systému je vodní pumpa. Zdánlivě jednoduchý díl významně ovlivňuje chod motoru, protože pumpa pomocí regulace průtokové rychlosti přímo zasahuje do řízení teploty ve spalovací komoře a tím zajišťuje udržení optimálního teplotního režimu motoru. Podchlazený nebo naopak přehrátý motor má až o 5% vyšší spotřebu paliva. Cítíte ten čistý vzduch? Slyšíte to božské ticho? Musím říct, že když jsem byl mladší, tak jsem razil heslo, že každý auto má mít pořádný závodní zvuk. No, jsem teda závodáka nikdy neměl, ale prasklý výfuk ano. A to byl kravál. Celá ulice se za mnou otáčela. No to byla ostuda. Originální výfukové tlumiče jsou vyrobeny z vysoce kvalitní oceli, díky které odolávají korozi. Výfukový systém je vystaven velmi vysokým teplotám, vnější i vnitřní vlhkosti, agresivním posypovým látkám, prachu, otřesům a vibracím. Škoda originální výfuky jsou proto z vysoce kvalitního nerezového materiálu a pohliníkovaného plechu. Tím je zaručena jejich maximální možná životnost. Škoda. Simply clever.